Hledáte vhodný pozemek k výstavbě vašeho životního snu? Pozemek na krásném a klidném místě? Tak máme pro vás to pravé. Nacházíme se v Doxech u Máchova jezera. To je bezesporu nádherná lokalita, kterou není třeba nijak blíže představovat. A právě zde vám aktuálně nabízíme rovinatý pozemek určený k výstavbě rodinného domu. Jeho plocha 1041 metrů čtvereční zaručuje dostatek místa pro výstavbu i zařízení parádní zahrady pro všechny vaše volnočasové radovánky. Samozřejmostí jsou i veškeré inženýrské sítě a elektřina na hranici pozemku. A kdo ví, jednou váš domov může vypadat třeba takto. Místní okolí nabízí bohatou občanskou vybavenost a spoustu zajímavých míst, které přímo vybízí k častým procházkám a výletům. Nad všemi pak vévodí samotné Máchovo jezero. Tak co vy na to? Našli jste vysněné místo pro váš nový domov? Zavolejte nám a my vám rádi sdělíme veškeré informace.